poslední adventní neděli, a to zlatou, přišli Chodováci společně oslavit na Staroměstské náměstí 20. prosince. Pro všechny byly připraveny stánky, ale také kulturní vystoupení. A to v podání Základní umělecké školy v Habartově. Jejíž členové malé děti nám zaspívali vánoční koledy. Adventní neděli si svůj program připravili i chodovští junáci. Já už tady mám zástupkyni chodovských junáků Veroniku Pelechovou. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vy na tu dnešní neděli jste připravili hned několik těch akcí. Za prvé je to Betlémské světýlko a živý Betlém, tak možná bychom mohli něco blíž říct k těmto aktivitám. Betlémské světýlko jsme vlastně vyzvedli už včera na vlakovém nádraží, protože skauti a skautky rozvážejí betlémské světýlko po celé České republice. Doma jsme ho udržovali, dneska jsme ho přinesli sem na ukončení adventu, aby jsme ho mohli rozdat všem, kteří by o něj měli zájem. Ten živý Betlém, protagonisty hlavními budou kdo? Živý Betlém je krátké představení, které hrajou naši nejmenší děti. Jsou to vlastně světlušky a vlčata, děti od 6 do 11 let. Další aktivitou, velice důležitou, je sbírka pro Martinka, která tady právě dneska bude vyhlášena. My tady máme Martinka i jeho rodiče, takže máme tady hlavní protagonisty. A opět pár slov k této sbírce, poprosím Verču. Sbírku jsme začali vyřizovat už během října s tím, že jsme měli v plánu udělat 4 sběrné místa s pokladničkama, kam by lidi mohli přispět. Založili jsme sbírkový účet, kam lidé taky mohou poslat peníze. A další kasičku máme na skautský akce, kterou budeme po celý rok 2016 nosit sebou, aby opět lidi mohli přispět, pokud budou chtít. Je třeba nějaká možnost někde získat bližší informace, nebo kde jsou ta místa těch kasiček? Máme vlastně po celém městě vylepené plakáty s tím, že tam je napsaný, kde se kasičky vyskytují. Na našich facebookových a webových stránkách jsou veškeré informace o tom, kam by lidi mohli přispět a podobně. Já bych se ještě zeptala rodičů Martinka, na co budou ty peníze použity? Na léčebné pobyty v Klimkovicích, v lázních a na kompenzační pomůcky. Důležitý by byl asi kočárek novej, protože už z něho vyrůstá, takže určitě kočárek. A když dovolíte, společně bychom si převzali betlémské světlo pro město Chodov, pro město Valcasen a pro město Elsnitz Erzgebirge. Čas lásky a přání nesplněných snů, který pomalu blíží se k nám, pomalu k nám. No tak tato, jít mě za ruku mou, tato slyšíš, na ročním svátky už se blíží, hvězdy záleží.
Svůj program si na tento den připravili i chodovští junáci, kteří rozdávali betlémské světýlko a připravili krátké pásmo koled v podání živého Betlému. Reportáž z chodovského adventu je poslední, kterou vám v letošním magazínu přinášíme. Opět se uvidíme až v novém roce a já vám nejenom za sebe, ale i za své kolegy kameramany přeju krásné a klidné Vánoce a v tom novém roce 2016 hodně štěstí.